Mm -hmm. A tím, že jsem tmavý, tak jsem vždycky vzbuzoval jako pozornost. že Kamkoliv jsem přišel, všichni se na mě podívali. Když ve škole, kde to bylo úplně v pohodě, někdo něco schodil, všichni se podívali nejdřív na mě. Jako I když jsem s tím neměl nic společného. Logicky, že jo, protože jsem tak jako vyčníval. Samotný ho mě zajímá, jestli mi to bude chybět nebo ne. Nechci se dočkat doby, že budu svý vnoučata unavovat s historkama z no televize. Že? <laughs> Vždycky omdlívají všechny vnoučata, když dědeček nebo babička začnou vyprávět, jaký to bylo, když byli mladí.